Máme štěstí, jsme tu. V jednom z věžáků, z koreckých velkých věžáků. Ahoj, já jsem Iče 23 a vítám vás u vlogu Skladna. Tak jsme se dostali do jednoho z velkých koreckých věžáků a teda výhled je tady nádherný. Původní schody tohoto věžáku jsou doopravdy nádherné. A výhled z druhého okna. 6 kladenských věžáků, které vypadají, jako kdyby byly v New Yorku. V tamtom věžáku a tamhle tom okně jsme byli. Tady jsou informace o věžácích, takže si když tak stopněte videjko. Tady nahoře znak města Kladna. A každý z věžáků má své znamení. Mně se nejvíc líbí tato volavka. Náměstí v Kladně je docela velké. A do kopce. Tady je kostel, radnice. A morový sloup. Kašna svatého Jana Nepomuckého. Kladenský sokol a hned vedle něho kinosokol. Městí v Zákolnech. Doufám, že se vám vlog líbil a vidíme se zase jindy. Ahoj!